Prosím ticho. Trénujete na takovéto vystoupení? Tak my teďka v současné době trénujeme hlavně na soutěž, kterou budeme mít teďka někdy v dubnu, snad počátkem dubna. Takže tohle je taková trošku jako zátěžová akce, jak to zvládáme ještě před publikem a tak. Tohle je docela takový jako pohodový, že ty lidi tak nějak jako jim nevadí, když tam občas hodíme nějaký tón vedle. Takže to, že to není žádná soutěž, že jako nás nikdo nesoudí a ten tam udělal skřípanec a tohle, tak jako, že to je takový uvolněnější, no. Máte dnešní jezdeckou zábavu? Supervě, moc jsem se těšila, bude tu spoustu překvapení, což si myslím, že je výborný. Super, až na to, že se tu kouří. Výborně. Zábavu. Super, je to krásný. Jsi? No, úžasný, bezvadný. Tak. Hele, dnešní zábava je super, i když Holcmana někdo nemusel, ale my, co jsme na něm odkojený, tak je prostě super. Helejte úplně normálně, jo? Já jsem se dostal na Barandov, na Barandově jsem poznal koňáky, seznámil jsem se s nimi a dostal jsem se sem. Jste nějakým způsobem zapojená do chovu koní nebo do ježdění? Máme kobylku. Takže aktivně jezdíte a... Jako koně jako máme, ale jako koně mám rád, miluju strašně moc, ale já radši mašiny. Ona to už jenom se tak říká, že jdou. Stojíš, no my po nich chodíme, ale prostě... Moje milí přátelé, na všeobecné přání, jenom bych vám něco krátce chtěl říct. Já bych se z Lidové na Lidovou notu. Jak si děl nápad na tuto akci? Je to už 7 let, co jsme seděli
brigadáru na baru, já, Jirka Malík a Aleš Košnár a hrál tam Tyrkis. Tak jsme si řekli prostě, že zkusíme udělat zábavu a už je to 7. ročník. Co vše je potřeba k tomu, aby se tento večer uskutečnil? Hlavně jsou potřeba sponzoři, který díky bohu se nám daří sehnat a díky tomu si můžeme dovolit kvalitní špičkovou kapelu a kvalitní sál. Proč právě sponzorujete tuto akci? No, jednak já mám rád country, což se tady hraje. No, těžko říct, prostě to jsou akce, na který jaksi rád přispěju, protože mají moji sympatie, ale zase jsou samozřejmě jiné akce, kterým se vyhýbám a tohle ta není. Tak podnikání s přepravníky pro koně. S přepravníky to je taková docela dlouhá historie. Mám dceru a koně samozřejmě taky a chtěli jsme jet někdy na závody. Chtěl jsem si teda tenkrát ten Black půjčit a on byl zamluvený, tak jsem si řekl, koupím si vlastně svůj vlek. A protože já jsem vleky Williams znal už od předtím, tak jsem si pro něj dojel do Německa. A když jsem pak přijel někde na závody, tak každý obdivoval je a to má přední rampu a to má, já nevím, nerezovou mřížku a takový. No a pak mě prostě napadlo, abych ty vleky prodával, nebo abych tady ty vleky zastupoval, nebo tu firmu zastupoval a prodával ty jejich výrobky. No, vnímám to jako společenskou akci vysokého významu, která dokáže stmelit kolektiv a doufám pozitivně se podepsat na jeho budoucnosti. Vy jste ve spolupráci se zájemci založili jezdecký klub výzkumného ústavu živočišné výroby v Úřiněvsi. Jak to vlastně začalo, jak se to stalo? No, jak se to stalo? Stalo se tak, že jsme měli rádi koně a bylo několik zmatenců, kteří se jich ujali. Přestože se měli koně zrušit, no a asi 35 let to děláme tak, aby to k něčemu vedlo. No. Ze spolu a druhou stranu.